Gromošová, Fantom Provet, druhá průběžná příčka zatím pro ulici. Stávená zatím vede Kristýna Razímová, Alena, druhá průběžná Gromošová, třetí průběžná Nová. Startuje Břetislav Růžička Legolás, jezdecký spolek Rtyně. Připravuje se Lukáš Matuška Maverick. Domova, já říkám, já tam budu spát, prosím pojedu domů, abych odvez Danu, pak zase pojedu ještě do těch já jsem tam spal, já Co mu je? Jo, rozejbal. Po sesednutí se zde dostaví na Vyš rozhodčích. Ale. Po třetí neposlušnosti vyloučená dvojice Břetislava Růžička Legolás. Pochopitelně i dvojice vyloučila možnosti opravného skoku a po